Takže čusík lidi, já vás vítám. Omlouvám se za menší zpoždění. Ale máme tady dneska Skam. Nazdar Milané. Haló, haló. Zdarec. Já už tě slyším. Já jsem tě neslyšel kvůli tomu, že jsme vypnutý sluchátka, takže. Jo. Asi vypnu mikrofon, neviděl jsem, jestli něco zrovna na to. Procházím vybavení a zjišťuju, že toho tolik nemám. Fakt ne, jo. Není toho zas tolik, jakoby, ohledně výzbroje, jako zbraní. Hmm. Máme 3 perle lockpicků, máme 3 perle šroubováků, máme 3 perle oblečení taktického. Jo, ale co se týče zbraní, zas tak dobře na tom nejsme. Jak bych čekal, že jsme to zbraní. No. A tady někdo je u tradera. Tak tam bude 100% někdo. 32 hráčů na serveru. Bez no, já jsem koukal, protože jsem zapomněl, který server jsem hrál. Zjistil, že nemám pouzdro na to, na zbraně. Jakýho nepochopitelného důvodu, tady není náhradní pouzdro na zbraně. Bezvadně. Jo, jsem se zapomněl přepnout klávesnici. Se musím kouknout do dřevěný. Takže zlatou kartu máme, standardní zničíme. Zůstala mi necelá tisícovka na účtě. Takže já u sebe mám brkovnici 1887 upilovanou, baseballku, devítku, M9 mám. A jaká M9 jako pistoli? M9 pistoli, no. Jasně. Nůž, sekáček, nějaký náboje, šitíčka, kukuřici, náboje do brkovnice. Šrobovák 1/3, obypiny 7/20, mám tady sůl, mám tady rejži, kompas, to všecko. Tyjo, já prostě fakt nemám pouzdro na zbraň. Já ho taky ještě nemám, ale to se vyrobím jako. To se vyrobí nebo se najde v bunkru? Já se vždycky vyrábím, je to jednodušší mi přijde. Kde to je tady. Takže potřebuješ 2 kůže od zombiku, 1 scrap, 5 šroubů, nůž a šití. Takže mě chybí 5 šroubů, scrap a 2 kůže od zombiku. Tak pojď sem u tradera, tak já to tady proběhnu. Můžu ti přinést AK-47 s bubnovým a plně vybaveným jedním zásobníkem. Bubňákem plným. Ty s tím jakoby tě můžu pokrýt. Co se děje? Jo. Nechci, že bych pět šroubit. Kara máme plně vybavenýho se zaměřovačem vampírem, mimičem a plně zásobníkem. Nacházím samý scrap, žádný člověk nic. On většinou bere. Ale spíš se nevrozní z toho, že tady pořád za mnou běhají ty šuliny. Jak vypadá, jaký mají vybavení? A ty natáčíš? Jo, už natáčím.
Protože pokud to jsou naháči z výzbrojí, tak... Ale já jsem tady dlouho nebyl, takže jako pochybuju, že... Je, ale tady je Fabi, tyjo. Dobrý, hele, už jsou asi pryč, nebo na mě někde čekají. Jasně. Já přemýšlím, jestli se sejít třeba u toho, u bunkru a jít do bunkru. Máme tu na začátku. Tak to s tím, co mám, jo. Ne, tak jako já bych ti tam přesl jako výzbroj. Bych ti přesl zlatou katanu, že jo. Do té devítky nějaký zásobníky. No to já se musím podívat, jestli vůbec jako mám zásobník v té devítce. Welcome, welcome. Feel free to browse around. Bude devítka jenom s jedním nábojem v komoře. Snad ne. Já se podívám. Mám zásobník, dobrý. A mám tady u sebe 25 ze 30 APčkových a 21 ze 30 obyčejných. Takže určitě budu mít plný zásobník. A tlumeč asi nemáš, co? Ne, nemám. Věřím, že to nemám. Ano, myslím, jo. Já mám tlumeče na svým zvém. Protože jsem byl jednou zabit. Já? Nic si nespomenu. A pokud mi se brali pistole. No já si poběžím do toho města. Nemáš balíka? Nemám balíka. Nemáš ten dlouho. Jsem říkal, že mám brokovnici, devítku, baseballku. Okej, yeah. Okej. Okay. No, jsem našel zásobník na balíka, ale balíky většinou prodávám. Kdy vezmu MP5, no? Tak snad mě nikdo nesleduje. Jsíš velice věci. Tak já jenom doufám, že jdu dobře. Interiš tady do toho města. Takže já se kouknu na tvojí. Tak jak jsem vlezl do té vody, tak se mi hned objevily krystalky na monitor. Jo. Přiblížíme se s tím, co máš na sobě. Okej, máš základní desku. Základní telhoty. Takže ti vezmu vojenský kalhoty, vojenský poty. Vojenský obuv. Tak jsem říkal kalhoty, že? Já jenom doufám, že někoho potkám, že to taky tím tím. Tak někdo to. Někoho neslyším, jak je to dobrý. A sporánbek máš? Ten mám. Mám tě vzít kášaskou helmu nebo kombat helmu? Perno.
Tak, když mě trefí, tak je to jedno. Moc si neváží života. A to je až tady, to končí ta zóna, to je docela veliká zóna. To je... Tam jsem skoro na druhé straně. Mám ti vzít taktickou vestu, to je lepší. Já mám ten bulletproof. No a já tady mám tu taktickou, tu ještě no, lepší. Já vím. No, tak ne, když nechci. Cleaver? Na šípky máš? Nemám. Teď musím najít tu taktickou palatu. A to se dá vyrobit ten Cleaver. Ne, já mám ten vojenský. Myslím, že to je větší. Vlastně to má trošku větší slot, no. Ale když si to vyrobím z té kůže, tak... Z té kůže to máš dneska doba? No. Dám tam dvě sady šípu, no. Z té látky toho dám jenom jednu sady šípu a ten klasický, vojenský, tam máš tři sady šípu. Okay. Taktický boty, taktická helma, taktický cleaver, zásobníky, MP5, máš tu masku zimní, tu baklavu? Tak já ti je to taky vezmu. Něco potřebuješ? Takže... meč? Metal sword? Vlastně metal sword. Chceš vzít tu katanu rovnou? Můžeš, to vyměním z doby z bolku. A botky. Botky vezmu, military boty. Katana, military botky, MP5, dva zásobníky. Helma, tohle. Já se UMPčko. Chceš teda tu MP5 s dvouma zásobníkama, teda s třema jakoby. A nebo to AKčko s jedním zásobníkem. Asi spíš to MP5. Dobře. Sniperku nepotřebujem. Tak to nemám já, to tam nesu tobě. Zbytek věcí dokoupíme na místě. No, tak jo. Já se ještě napiju a můžu to odrazit. Ty vole. Tak dnes jste někdo je. Nezabil tě. Ne, protože někdo střílel prasírky a letělo to z města jakoby na ostrov, nebo... Tak jdi podal vody. Já si vezmu lockpicky a budeme lockpickovat do toho. No podal vody bych právě nechtěl jít, protože... Jakoby ztrat se vlase pod tou. Jakoby pod tou bejskou, nebo tam tu bejsku přímo. Já jdu pro tebe, vyměníme ty věci. A jdeme společně k obchodníkovi. Obchodníka nakoupíme nějaký ty tlumiče.
No, já jsem myslel, že já dneska rejdnou, no, zatím nerejdli. Oni by nemuseli, no, aby jsme v klidu vody s někam dopadali. Já musíme vymyslet kam, no. Tam se schovat. Prostě na to, kam se půjdeme schovat. Ale vůbec nevím, jako já jsem tady nebyl, takže absolutně nevím, co tady probíhá všecko. Mě by zajímalo, jako jestli někdo střílel a letělo to až jako na druhou stranu, že se jako třeba netrefil, nebo jestli fakt někdo střílel na druhou stranu. A to musel mít tu světelnou munici, že? No vlastně, to měl ty trasírky, no. A veškerou munici, kterou používám, je APčková a klasická. Trasírky nikdy nepoužiju. Tady ne. Tady by to hned navedlo na mě ráče. A používám jakoukoliv. Hlavně, že mám čím střílet. Ale jako zkazilo mi to jako docela plány, protože já jsem to jako do města. Zabít nějaký zombiky, tyve, a udělat si to pouzdro. Prosím tě. Můžeš i to. I do bunkru. I v bunkru. Obcházíš to jezero? Jak jsem ti říkal, teď směrem na bunkr. No, to já to musím říct dělat přes město. Jako. Kde seš, kašmachu? No, před městem. No, když vlastně jdeš obchodníka, projdeš tou vodou na druhou stranu, že jo? Já tak to vem horem, tam je hustější les. Celý tmavý se tady plázím, tyba, ve sněhu. Vlk, ty kokos, ne. Tak jo, zastřel jsem dva vlky. Aha, on byl restart za 12 minut, jo. Jo. Dobře, mám C2. Teda jednu. Ty máš C2 na vlka, jo, když jsi ozbrojenej, ty. Dva vlky. No, tak. Jeden na mě zautočil zepředu, jeden a druhý ze zadu, než jsem se stihl obrátit. Tak. Aha. Mi dali C2 a C1. Já jsem nechtěl střílet z toho UMPčka, víš. Nechtěl jsem se prořadit. No to, abych ti vlastně mohl vzít ty kůže. No stát mi chybějí šrouby. Zatím jako nikoho nevidím, tyjo, tak nevím, jestli... Chceš to riskovat, ne? Jo, já to chci riskovat. Jestli ten týpek tady někde je, nebo týpci. Ale teď nemám co ztratit, jo, maximálně to hiking. To je jakoby tak jako hodně cenej, jak ten zbytek, co mám, to je...
se dá najít. Bych byl teda radši, kdyby jsi to obešel. A vzal si nejdřív výzbroj, zbraně. A tak já nevím, tady jeden, dva, tři, čtyři, víš co. No právě, jestli je tam tým, tak seš piči, že jo, no, a já taky. No tak vidíš, tak proč tady budu jako útočit na celý tým? No proto říkám oběť, je to zazora, tak na ně. Pojď si pro věci a půjdeme třeba na ten bunkr. Kolik je vůbec spavnutí na sektor? Nevím, teďka se nespomenu. Ale vím, že to jsou prachy. Kolik máš? Na celou tisícovku. Já myslím, že to je možná, buď je to 500 nebo 1000. A to je dobrý, jestli je to 500 nebo dobrý. Nevím, jestli 500 nebo 1000. Když to bude 1000, to bude docela problém. Já bych byl radši, kdyby se to nedělal. tak trošku adrenalinu. Ale třeba jsou pryč, jako víš co to. Ale, až ti dám tu MP5, tak klidně pak můžeme dělat adrenalin. A z brokovnici se dá tak dělat adrenalin. Ještě mám pak tu devítku. Tak... Tady se nám možná přijde pomoct, tady ten server. Protože Dave mi doteďkon nebyl schopen odpovědět. Alebo ti nechce odpovědět. Nebo mi nechce odpovědět. Ale mě to jako osobně jedno, kdo budeme hrát. Ale hlavně už chci jako zůstat na nějakém servu, nechci to střídat tak ponožky. Takže... Já už jsem v půli cesty za tebou. Jsem na D2. No já už jsem skoro ve městě. Celou dobu plazím. A viděl. Aspoň skilluju. Co vlastně skilluju, se plazím? Kamufláž, ne? Jedna, buď kamufláž nebo tam druhý. Kamufláž nebo stealth. Já mám tučně, že by to měl být snad kamufláž. Ono možná oboje, protože když se plazíš, tak získáš jenom jedno, a když se plazíš a něco je okolo tebe, buď zombík nebo člověk, tak dostáváš za oboje. No zombíka jsem jde slyšel. A tam byl jakoby trošku dál, tak nevím, jestli se to bude počítat. Jako tý C2 musím lehnout, to je pendeli. No teď jo, lehni si. Odpočívej, relaxuj. Jsem musel použít dva obvazy, ale ještě k tomu. Jo. Co musím lehnout? Žádného týpka nikdy nevidím. Což je zatím dobrý. Přede mnou je dílna, což je taky dobrý, že bych tam mohl najít ty šrouby. To je jenom headshot, ty jak se tady plazíme pes, kdyby nás dalo. Přitom bys mohl v kače nebo bez toho potukávat Včko a dojít tam rychlejší o něco. No tak, když jsi expit.
Iron Shroud. Hřebiky, to vidíte, s hřebikama. Další na tom je, že jak hlutíš, tak to se nějak, tak je to slyšet. Já ty máš tady tu. Tak, druhý šroub. Celá krabička nejlu a on ji nevezme. Já to nepotřebuju. Potom budeme potřebovat hodně. Na ty pasti. No, tak já hlavně nemám moc jako místa u sebe volného, jo, takže. Rukavice. To je jenom hajzlik tady. Tak ne, ty měj dveře na hajzlik. Tak budou se čekat. A ty psi mě jako nasahli docela, ne? Mohl jsem minat rovnou pistol a rovnou je zastřelit, tak musel jsem čekat. Ale někde, někde. Tyjo, kdyby v těch garážích, nějaký z těch garáží byla židle, aspoň jedna. Na židle. Toho golfa. Jo. Mm. Ne židle, sedačka. Sedačka. Já jsem říkal, jaká židle, ty na co si židle, tyhle. Postavíš židle na střechu, ne, a sedneš si. Jo, jako Mr. Bean, tyhle. Za chvilku je ta C2 pryč. Budu moc vstát a bude v zelených. 55%. Tak. Třetí šroub. Už nepotřebuji, už mám. A čtvrtý šroub. No. Adam se zase může vyrazit. Tak jenom čekám ty vole, odkud ty kluky začnou lítat. Teď v pohodě. Nevíš co, tak odsud se šla střelba, jo, a teď prostě nevíš, jsou tady ještě, nejsou tady, čekají na někoho. No, nejhorší to bude to čekání u té policajtky, no. Protože tam je největší horda, u toho jsem, tam se mohlo najít střílet. Mohl blbeček přivolat hordu a musel pak vyndat zbraň. Tak to nebyl nucen. Nejeli krabička, to bylo. Toolbox. A ti ty nejeli vezmu, no, byste řekl. Taky budeme potřebovat jen pár. Zásobu, co máme, by mohlo stačit. Mám 5 šroubů. Šroubovák ze 3 ze 3. Z sebou vzal žlutej šrobovák. A mě to nevolí tu.
No a teď najdu krabičku boltu, to si děláš srandu, ne? Znáš to právě dal, celka. Restart. Restart serveru. Ach, jo. Jsme tu sami, jo? Nikdo nikde. Jak sami, nikdo nikde? Na streamu. Sleduju jenom já. Jo, takhle. O, tak. Co, pátek večer. Ale u Dave'a to bylo tak, že nejdřív řekl, že nebude hrát někde, kde neví, jestli za týden bude hrát, že jo? Jo, že odjíždí do toho Německa a teď prostě hraje na serveru s nějakýma jinýma lidma. Má tam bejsku a takhle, teď ty beci lutí, je tam celý dny. A nemá čas, náladu, nic prostě. Sama hrát asi už. A já mu pak napíšu. Já jsem si ze začátku myslel, že je jako přehranej. A pak když jsem zjistil, že je každý den prostě na tom skamu, hraje. A když se se mnou baví, tak úplně jakoby září z toho, když mluví o tom serveru. Takže se mi bohužel pozdává, že s námi jaksi tak si asi nepočítá, no. Úplně. No, poradil mi o hodně sluchátek. Takže teďko nareju, teďko mě slyší vlastně přes jiný sluchátka, že jo? Jo, to jak jsem říkal včera, to už je jako super, no. To asi ještě nepůjde, co? dvě minuty, já bych počkal ještě tu minutu. Jo. Vidíme, jestli mě to vyhodí. Ne? Slyším zvuky. Slyším zvuky. Ještě tu minutku počkám. Dívo, tak jsem myslel, že budu kupovat novou grafickou kartu a nebudu to. Jak to? Přišlo vyúčtování. Aha. Nedoplatek 9,5 tisíce. Dobrý. Zva. Zabere. Tak. Mně je pořád horko. Tak již. Tak jo, běžím dál. Už jsem u těch esíček. Se připojil na hlavní. Mě to vyhodilo. Jak je to možné? Nevím. Připoj se ty hajzle. Já možná, že se takom připojuje moc lidí a systém to nezvládá. Já už slyším zvuky. Celá čtyři. No, já jsem to zkusil celou tři. Celou čtyři mi to šlo. Mě to přijde celou dva, celou tři, no. 158 fanpointů, takže bych nerad cestoval. Protože tady se obchod dělá s pinpointama, bez pinpointů je obchod dole na Z. No, no to vím. Ale tam je to sebevražda, protože tam prejčerají lidi. No to ty se divíš. To mě překvapuje. Takže nejlepší ve dvou koutech v osmejdech. Nemožný pro nás. A jsou tam takový odborníci, kteří tam tudy chodí, jakoby, že tam plavou. Plavou, jo. No, že tam doplavou, tam a na zpátek.
tam koupí věci do určitý váhy a potom plavou. Já jsem před městem. No proto. Já jsem říkal, proč mi jde vyrobit čití, že... Nějaký zombie. Zombice v baráku asi nejsou, co? Ty se spavnou venku, v jediném baráku, kterém se spavnou zombici, je policajtka. No jasně, to se nepozvědnou, moc nechce. Jaký části vůbec města seš? Jo, už tě vidím. Policie se ticho. To jsem 2 minuty. A okolo policetky žádní zombíci, takže v policetce nikdo nebyl nějakou dobu. Teda, teď bude start, takže... Jo, no, vlastně vidíš. Takže zombíci se teprve budou spamovat, jo. Jo. Jsem nad tebou. Jo, no, já jsem tě viděl tam. Musím dobít staminu. Můžeme vybrat, jestli chceš vybrat této město a potom můžeme se vrátit obchodníkovi a koupit tam tlumič a tak. Vybrat město nepotřebuji tady, já spíš potřebuji zombíky. Chceš ve vnitř nebo venku? Venku. Venku. Jdu. Pojď sem. Přejkem tě. Chceš ty kůže? Jestli máš. To se ty zabijky chtěli ulovit sám. Nemám žádné šanci. Hraba si spousta. No, to super, potřeboval. Kůže. Jo, boty nepotřebuji. Facebooku si dám sem, můžu prodat. Přidává to mikina. Aha, ta mikina sama o sobě mi přidává 3, takže já ty rukavice vůbec nepotřebuji. Taktické rukavice se ke. Nějak upravený všecko. Dobrý, no. Tak jo, no.
Teď už si můžeš letat dle libosti, máš zbraň, máš i zbraň. Tak, mám to přepnutý na jednotlivý náboj. Nebo na policajtku? Já spíš hledám jídlo než. A to je další. Nemám problém se zbraněma, já mám problém s jídlem a pitím. No já víc co, tak mám nějaký šroubováky, že jo, tohleto, tak... To je zámek, neboli zlatý. Tak to tady někdo byl. Nejspíš jiný tým podle toho lootu, co se tady vytvořil. Čím lepší loot v budově v obyčejných zónách, tím větší pravděpodobnost, že tady někdo je nebo byl. Ty říkám, tady má střelba. Jenom nevím, jestli jako stříleli na tradera jakoby směrem, nebo jestli po někom stříleli a lítala to až tam. Tady byly další skupiny hráčů. Zručná stamina, jo. Jo, se staminou je to tady docela zlý. Jo, to má ještě exhaustion tady. Jo, tady má zapnutý exhaustion, no. No tak já jsem 14 dní nehrál, takže to je pozitiv v pohodě. Jsou jídlo, ono mi to tady dává mejdlo. Jídlo, ne mejdlo. Někoho si probudil. Byl jsi to ty? S těma zombíkama? Jo, jo. Co nevím, koho jsem probudil. Nás nepřítel ví. To zjistíme za chvilku. No to nezjistíme, já to vím, že on nás ví. Buď tady někdo je, tak už víš, že tady jsme. Ty jsi šel už do toho, jo? No jo. To to není. Tak co je? Jaký zasekaný to je. Kdo? No, zavírám dveře, nejde to, víš. No. Pokud je odkopávali zombíci, tak nejdou nějakou dobu. A jo, takhle, aha. Tak, zkusíme lockpicknout. No ty volce, myslím, že nedokážu lockpickovat. Takový náboje. Blok 21, AKS-ko, zásobník. Žlutej šrobovák v lékárně, děláš si. Fakt, jo. 34 ze 40. Bože. Card Z1 bunkr. Jo, teď na ty nový bunky potřebuješ to, zelenou kartu. Jsi tam dostal.
docela na hovno. Ale co? Bandáže. Hoděj, jdou na vycházejí. Ani doma jich moc nemám. Kina, nůžky. Nůžky. Ale... Pajzlera. Co je? Paně nevěděl, kdo ho zabil. Doufám, že mluvíš o zombíkovi a ne o hráči. To je jasný. Bych ti nějak řekl, bacha, hráč. Zase blok 21. Ale já to nemám kam dát. Aha. To je jako hodně vtipný. Bych to udělal tak, že této městě se nalutíme, půjdeme k obchodníkovi, u obchodníka prodáme, koupíme věci, co potřebujeme na zbraně a potom bych vyrazil do bunkru, z bunkru domů, do bejsky. Tam bychom pobrali věci a přemístili jsme se. Já můžu maximálně prodávat, kupovat nemůžu. Řekl jsem, nakopíme v množném čísle. A ty proč? No kolik máš fame pointů? 10. Aha, tak tohle vlastně nakopíš. No, tak to bylo taky jediný, co jsem udělal. Ty. Aha, je došli šrobováky, kurva. Jestli někdo prodává, mám šrobováky, jestli potřebuješ. Dvě skřínky tady nahoře mi chybí. Ale jak to tady otvírá dveře? Já. No, omlouvám, zapomněl jsem ti to říct tady. Jo, díky. Co to má jdem? Zombík, jo, venku. AS-19. Kam to mám dát? Jo, HS-19. No. HS-19? Jako myslíš tu pistoli? Jo, ty nemáš místo. No a tady musím trošku předělat. Jasně, okej. Okay. A místo hned bude. Aspoň doufám. Sedačka na Range Rover. No vidíš to. Proč ty až bože? A ta by zašla taky určitě namontovat. Co? Ta by šla taky namontovat. A levá přední. Řidiče mám. No, tady to je jiný. Našel jsem kolo. Na Range Rover. To podává dobře. A to 40-kový náboj celý. 4 šipy. A zásobník do MP5. A ty garáže si už prošel? Ty dvě, co tady jsou? Já venku? Jsem garáže. Zombík?
Hodně si tady pozor na zombíky, co volají. Nebo tady budeme mít hardu. Dobro. Ne, to se nebyl já. To nebylo ani u mě. To volání bylo někde venku. Buď opatrnej. Ne, že by s nima chodil zrovna hráč, ale... No možná, že se tím zabije sám ten hráč, který přivolal. Já jsem zabil, koukal jenom na mě, takže se za to nikdo nejde. No, docela rozpráhlený chybováků. Tak já to se taky může hodit, kdyby náhodou. Zombie se jdou po mně, nebo ne? Mě řvou v tvém okolí? Zombici? Se jako trošku rozčílil. A tak oni jako podebnou, tak já nevím, jestli jako... Co tam? A už konečně vychází slunko. Teď už je v klidu ten zombie. Jo, on je venku. On je venku, no, tak nevím, jestli to jako... Jestli něco slyšel, jako mě, víš? Jo, jak ludíš. Teď on za nima zabiju, jo? Se nelekni. To si až prvnou, on se přespavnul a dal mi ránu, jo? Ty kokos. Já mu dal první ránu a on najednou zmizel z mý strany a najednou byl z druhé strany. Trochu rozbitý. To jsi ty? Tam hore, jo. No tak mám pár věcí na prodej, no. Já taky, jo. Kolo, nějaký prášky. Tak můžem jít. Nějaký mraz. Co je? Nic. Tady nebylo nic? Ne, tam nebylo nic, to byla jediná granáč, kterou jsem jako vypočul. Tohle jako já nemám staminu, já jsem neměl. Ty říkáš, že jsem měl špatně nastavenou stavinu, ne? Jo, asi jo. To je dobrý, no, tak neproběhlo ani celý město, tyve. Jako, je pravda, že já jsem jako úplně neložený, no. Já mám kondici 3,3 a mám running na medium, endurance na basic. Ale mám running 78% a endurance 60%, takže já. Až se přestěhujeme, tak to získám level 100%. No, já mám running medium 67%, endurance mám no skill 19%. Aha. Tak to je. Tak to bude tím. Mhm, to bude tím.
Bude to endurance, že nemáš ani to. Tak já mám 100%, tak zase můžu běžet dál. To taky. Vola sledující, tak aspoň víme, že tady není stream sniping. Zatím. Myslím, že možná ani lidi nepřijdou na to. Tam dlouho nebije, no. Že neprodá. Hodit. Vědem zajímavou, kolik lidí využívá tady cestu. Myslím si, že moc ne právě, že. No, každý to bude přes most. Já to taky beru přes most, když jdu jakoby od určitý zóny k určitý zóně, tak to beru přes most. A nikdo mě nesleduje a nesnajpí. Jsou takový herečky, ale zase se tu najdou herečky toho typu, že tě prosí o to, jestli bys mu prodal auto a pak tě zastřelí. Tě předávají. A nedá ti prachy. Řekne ti, není to náhodou PvP server? No, ty se s ním dohodneš ohledně auta. On ti přiveze auto, ty mu máš přendat prachy a on ti při tom přendávání podělá tím, že tě sejme. Tak musíš do PvE zóny. A PvE zóny jsou jenom obchodníci. No, a oni se u obchodníka sejít nechtěli, že? Jsi myslel, že je v pohodě a nebyl v pohodě, no takže toho člověka musel sejmout ten admin. Má mu dal headshot, odemkl auto a předal mu ho naspátek a řekl, a už to sama nedělí. A ten toho člověka upozornil, že jestli to dá znova, tak ho vykopne ze serveru. Tam oni se dohodli ohledně nákupu auta. Hmm. Takže měl koupit auto a nezabíjet hráče při tradingu. Tak. Už jsem taky v zóně, kdo mě může zabít. No ševrát se můžu zabít sám, jako jsem to udělal minule málem, tyjo. Já jsem myslel, že budu brečet, víš co jsem proved? Ne. Šel jsem od bunkru sem k obchodníkovi. Hmm. Šel jsem přes most, chvilku jsem se nekoukal a potopil jsem se. takže jsem přišel o 90% lootu. A to byl ještě dobrý loot. Dobrý loot. Dvě MK18, dva rotačáky, takže tam jenom 12 000 a pár dalších věcí ještě. Že to zabolelo. Ne, že ne. To ti jako věřím. To ti velice věřím, to je tohle věc. Jinak kdyby se zdíval jako, proč to jak nekomunikuju, tak jsem jako spal jenom 4 hodiny.
a jsem 12 hodin po práci, takže. Já jsem naspal 3 hodiny a jsem po 12 hodinovce, která byla náročná, protože u nás hotel teďkon je akce s Coca-Colou. Hmm. A normálně ti řeknu, ten hotel má je předělávat do svýho stylu. Hmm. Normálně tam dávají falešní stěny, vole, tam kde máš stěnu hotelu. Kámo, proč to děláte? No, třeba by ten hotel vypadal jinak. Vlastně. Věnti si to přejou. Takový vtipný, jo. No, já musím ještě počkat na 90 fame pointů a potom můžu kupovat i díly. No. Armor teda to bylo být. Ne, mám. Nemám kartu, takže do té doby nemůžu naučit dávat věci. Nevím, proč mi to dalo v hotovosti. Protože nemáš kartu. Protože již vždycky, když odsaď odcházím, tak ji zničím. Máš ten zlatou, ne? Bože. Myslím, že pak několik to obnovit. If you're trying to rob the place, I guarantee you. Tak, jdeme prodávat. Kidding. Nobody cares. Takže depozitném 474. Přemýšlím, jestli má tu brokovnici prodat, asi jo, ne? Co jsi máš prodat? Tu brokovnici. Jo. Kompas prodáme. 1300 za kolo. Range Rover. To je dobrý. Hmm. To bylo hodně dobrý. Jdem. Prodáme. Tu SF-19 chceš jí nebo ne? Tu pistole SF-19, já jednu mám u sebe a jedna je 70% doma, takže jestli chceš? No, ne, no, já mám tu devítku. Ještě zatím stačí devítka. Tak ona má 65%. No, stále se dá doma rozdělat a opravit se s tím ta druhá, doma jsou zásobníky a munice. Takže pak můžeš mít zbraní z 19 na obě má vevnitř. No, okay. Tak 19 nebo 15, to všechno je taky rozdíl. Je to rozdíl v zabití nepřítele. Je zase, jako je pravda, že tu devítku, co mám, tak tam má 57, jo. Tak. Aha. Ale já mám doma devítku. Tak, dáme. Nebo devítky. To dám tisícovku. Jo, tak 1100. To víc, ne. Jo, to víc, jo, 4,5 tady. No, počkej, ještě tu dostali tu. Tak, 5100. Tak. Takže. Guns come unloaded. Super sorry. Security reasons, obviously. Chceš jeden, že jo? Super sorry. Jo, jo, díky. Dva tisíce stojí jeden zaměřovač na pistoli. Ale jo. Může být. Spíš, jestli nemáš lištičku na tu MP5, jako. Už. Co se na tom dělá? Já jsem našel. Máš lištičku. Děkuji. Já tady mám zaměřovač, víš, tady jsem našel. Já mám APčku a munici. Okay. Mám ještě jeden handgun suppressor, to je pro třetí osobu, kdyby přišla. A jo, ještě potřebuji na tu MPčko suppressor, vidíš. Je to 40.
tam je 30 nábojů, OK. Taky APčkových, OK. Mám mačetu, UMPčko s APčkovýma. SF-19 s APčkovýma municima. Chceš bandáže? Mám dvě. Jako 100%? Jako, že máš pek, nebo máš... Mám 78 a 90%. Tady máš. Jo, pek rovno. Ty 100% dodávají víc. Léčí rychlejš. Jo, ty potřebuješ to mít vlastně na MP5-ku. Na to, no, na MP5-ku. Kurva, na co myslím. MP5-ka tady. Házím. Takže teď máme oba dva hlavní zbraň i sekundární zbraň s tlumičem a se zaměřovačem. S tím jako, že ty máš zaměřovač na dálku na MP5, dobře? No, to stačí jako za ty, je to všechny detail. Bych se tak nezabýval. Další věc, potřebujeme ještě něco dalšího. Jo, já potřebuji ty magazíny na MK18. Nebo je M16. A je mi jedno, kolik stojí. A jdem se najíst, tam mám tu kukuřici, co jsem našel předtím. Mám postavičko, má trošku hlad a žízeň. Kukuřici aspoň využiju. Která z ní starou. Sůl nepotřebujem, jinak jí za moc nepadám. Já sůl mám, ale tu menší. A tak ničemu, a jdeš i všude. To by mě začala být zima. Kouku mi dej. Až tady kukuřice, člověk by řekl, že bude plný, a není, tyvo. No tak asi žeru ještě tu poslední kukuřici. Ještě už to tady mám, tak to aspoň se žeru celý. Na to můj metabolismus, no hele, 86%. Takže mi teď bude pěkně stoupat jídlo i pití, takže to je super. Tak, inteligenci. Jsem zpátky. Engineering advanced, survival no skill, camouflage no skill, awareness no skill, medical medium. Takže, co teď děláš? Teď jsem se nedl a teď nedělám nic. Jenom koukám, co mám. Jasně. Medium, basic, basby. Jo, takže já mám rifles, mám novou skill. No, tak to bylo pěkně, že se střílil to MP5. Všecko okolo jenom nerovně. Tyjo, já nemám luk, ale mám šípy sebou. To je dobrý. A můžeš ty šípy házet aspoň. Prcem ke mně. Nepotřebuješ doplnit nějaký šípy? Já nemám luk. Ty nemáš luk. Já nemám luk. Ne, ty šípy nepotřebuji, ty modlí si nechám. Taky nemám luk. Ale mám u sebe dva toolboxy. By now. A mám u sebe tři boxy, dva boxy nailů a jeden box boltů. Já to mám po jednom. Ale mám toolboxy právě. Musím opravit. Bad boty. Tabak. Jo, tady je ta cesta.
Ta druhá. Hlavně si zkontroluj, na jaký mod máš zbraň. Na jednotlivý náboje. Nechceš jít tudy, jo? Tady to, co nejde, to musíš jít vnitřkem, tady jsem se utopil. Jako můžeme klidně přes most, jak to jednou. Ano. Párkrát se proběhnu, už mám 48%, to je. Jo, no, to je drastický. A hlavně čím víc vlastně máš to exhaustion, tím víc ti to bere. Exhaustion, tam bych neměl v pohodě, to mám tomu na celé jednice, to je v pohoda. A právě, že nemám kafe, já jsem nikdy nebral kafe, já jsem čurák, jako já jsem měl vzít kafe. Mohl jsem si udělat aspoň kafe, víš co, ohřát si kafe, udělat si doma a nebo mám tam pole a ještě jsem nenašel marihuanu. Jo, takhle. Takže na tu staminu nic nemám udělanýho ani. No. No nic. Všecko sežené. Tak jestli myslím, jestli to půjde. Jo, půjde to. Jestli dám na 0% obojí. Takže chceš jít do bunkru, jo? Jasně. Ty krás. A tady vlastně hordy nejsou, že ne? Tady nefungovaly ty hordy tak jako fungujou strašně hrozně, jako by na těch jiných serverech. Takže tady se ozve zombík a jenom to, co je naspavnovaný. Nespavnuje tady no, ty nový, no, no. Jako je teď kondaný. Ale to je v pohodě. Jsem celá vím, jako jo. Proto jsem nás oba dva vybavil zbraněma. Jasně, jasně. Ty vás zase nemám staminu, si děláš sranu. Já musím třikrát lehnout, než do bunkru. To možná víckrát. A pětkrát lehnout, než dojdu k bejsce. Dalších, takže osmkrát. Jako to, že máme auto, je vynikající. Ale jako stalo mě to 10 hodin hraní. Získat to auto, v jakém stavu je. No, což jako není málo, no. A to jsem se vlastně musel postěžovat adminovi. Ne, protože please já jsem... Help me, cars. Ne, já jsem se zeptal, jestli, jaká je možnost získat auta, jestli je to zapnutý a jestli jako všechny auta nejsou už vybrakovaný. On mi říkal, že po světě jsou auta a říkám, a jsou zamčený nebo budemčený. Že jsem mu řekl, hele, já teď 3 hodiny probíhával jako 1/3 mapy. A pokud jsem našel auto, tak bez motoru. Zamčený. A nedosažitelný. A on říká, aha, dobře, tak jako, já se na to podívám. A druhý den jsem prostě našel Golfa poblíž, jo. S motorem. Odevnitý, jo. No, takže... Už taky nenápadne spavnutí auta. ne, normálně vymazali všechny auta, který nikdo nevlastnil. A zkontrolovali všechny auta, které byly zamknuté. A ty, co byly nekompletní a byly zamčený, tak zkontrolovali, jak dlouho jsou zamčený a kým. A když byly zamčený více jak 2 týdny, tak je smazali. Což jako... Ano, ozvali se nevole ohledně toho, ale mají smůlu. Když chceš auto a chceš ho zařídit, tak přece nebudeš čekat 2 týdny. Nebudeš zamykat auto. To je fakt, no, to máš pravdu, no. Já jsem našel auto,
ten první den jsem prostě došel došel na jedno místo pro dvě pneumatiky, došel jsem na zpátek a došel jsem pro druhý dvě pneumatiky a došel jsem na zpátek. Takže já byl za 24 hodin schopný smontovat to auto a dovíct si ho domů. V tom stavu. Já jsem musel pro pneumatiky, já jsem musel najít sedačku na řidiče, protože žádná sedačka tam nebyla. Hmm. Takže já jsem na šrotišti byl pětkrát, z toho dvakrát jsem někoho zabil tam. A teď je nejhorší, že si potkáme ten tým, co já tady potkávám sám. Hmm. Tak už teďko nejdu jako vandrák, že? Protože většinou mám železný meč, no, pistoli a luk. A tady s tím, když jdu, tak oni mě upozornějí, že tam jsou. Ale s tím, co mám teďka, si myslím, že mě upozorňovat nebudou. Ty budou happy, že jim jdeš naproti. Možná to skončí velice rychle. Proto to půjdu nejsi zkontrolovat sám. Okej. Okay. Zničit. Tak to. Půjdu zničit kartu. Dá se zničit kartu svůj. Mně se nic nestane, když mě zabijou, tak jako jasně utrpím docela dost, protože mám dost dobrý vybavení na sobě. Já mám právě že na sobě vybavení na fight, kterým chodím fightit na letiště. Až teda na to, že sniperka zůstala doma dneska. Zrovna mi nikoho nevidím. Bunkr je zavřený. A nikdo mě nezabil a nic. Nemůžeš přijít. Myslím, že bych asi poznal, kdyby mě někdo zabil. No tak to je spíš. Bys takový klidy nebyl. Ale nikoli vidím, že pošel do bunkru za námi. Takže mám tři krabičky po pipinu a to není zapotřebí, takže to není. Ale budu potřebovat šroubová. Není vůbec problém. Takže mám jeden ze tří. Po pipinu mám dost, takže to je v pohodě. Mám problém s tím, že mě je příliš vedro. Je tím, že mám na sobě tady věcí. To je vedro, jo? Mojí postavičce je takový vedro, že jsem se dvakrát napil z potoka, měl jsem 56% a teď mám 40%. Takže mě to doslova vypařuje. Já jsem si dal něco do toho, ale i v realitě mám suchu v krku, takže počkám v buce, mezi čím si v realitě naliju. OK. Jo. Já jsem před tím, před bunkrem, buce zavřený. Já tě vidím, já jsem ve křoví. Nikoho jsem se hýbat neslyšel, ani ve mně třeba venku v okolí, takže to mělo být čistý. Takže klidně pojď. Já se jenom podívám. Já to tady nemám uložený, jo. Počkej.
A já potřebuji zjistit, kolik je tam a co je. Tak, u tady toho vchodu... No, ty vole, my budeme muset použít pistole. Protože nemáme luk. Já mám katanu. No, na bombry. 41 hráčů tady je. Uhuhuhuhu. To jako není zrovna jako málo. No, to ne. Tak jo. Takže pistol. Přepnu teda na ty jednotlivý náboje. Přejdu na pistol. Můžeme to vyjet? Mhm. A nebo chceš nejdřív ty šroubováky? Jo, to by bylo asi dobrý. Takže šroubováky. Budeš šít i ty balbipiny? Ty mám. Tři, šest, devět, deset, dvanáct, to by snad mohlo stačit. No, můžeme jít dovnitř. Wow, tam bych tak blízko. Těm loutě já dočistit té lasy. Jsem vždycky to v tom bunku ztratím. Tě. Mrtvej. Zombík. Dál zatím nikdo. Docela málo zombíků tady je. No to nejbejt, až se budeme trošku dílet, to je to snad spam na něco nebude. No to jo, ale... Motorovka tyto tady. Lutíš nebo ne? Už začínám lutit, já jsem vzadu u dveří, obyčejně. Začínám lutit. Vestu ne. Assault backpack se hodí, kdyby náhodou jsme měli moc. To myš na M82. Prodejná věc. Když jeden mám doma. A S9. Tak jedna doma. A tý jsem minule nenašel žádný zásobník. Ani minule, ani předminule, ani předminule. Oční vidění. Co ty, našel jsi něco za zmínku? Ani ne. Dobře. Jaký ty máš? Hiking bag? Hiking bag mám, no. Barvu. Modrou. Mám tady sněžnej bílej. 98%. Takže si plný přijď. Takže ke mně se nikam nejde. Jedině, že bych se dal do ruky. Kam jsi to šel, ty jo? Jsem se posunul dál, až jakoby nahoru. Já jsem tady právě dole.
No a ty jdeš vlastně po cestě směrem nahoru. O, BC ulok. Dobrý. Říkám, že tady k tomu bunkru strašně. Jo, ty jsi šel tady. No. Já jsem šel dál a ty jsi šel tady tím dál. Aha. Už to probíral tady tu chodbu? Částečně. To říkám, že tady to bunkru po každý ztratím, no. Já vůbec vždycky nevím, kam mám jít, jo. To je takový bludiště. Nejsem. No. Mám jako vyměnit, jo. Vlastně. Takže s tím zeleným budeš vidět, aspoň tady venku. Tím kamuflážovaným ne. Jo, tam už za těma vratama, tak je to, no, ta nepříjemná část. To je připrav. Tady se spavnou zombíci po každý. Jo, teď se spavnuli. To hodná škratanou, ne? Probudil jejich zájem. A za další. By snad mohl být vymlácený, ne? A ještě slyším. No, to byl někde za dveřma. Zavřeme to asi, jo. Já jdu do horního patra. Jo. Horní patra pro střední dveře. To vím, to vím. Tu, kterých seš, tak tam jsou. A obou stranách je vždycky jedna. Já vím. Já vím, že si vezmu horní patro na prohledávání. Jo, jasně. Rozumím. Bereš si horní, já se do spodní. Ten modrý Kingback jsi vzal sebou? Jo. Už jsem na místo. Co nám potáme, jestli jsi zavodal. Ten právě použiju, kdybych náhodou našel trošku dlouhý zbraně, tak... Teď to mám kam dát. Jasně. Pěta čtyřicítky apečko, hell yeah! Já mám apečko i pěta čtyřicítky, což... No ty já používám právě že v tomu MPčku. Právě že počítám s tím, že se možná střetneme s někým, takže mám všechno nabitý na apečka. I částečně jsem nabil i tobě, protože tu MP5 jsem ti taky částečně nabil apečkama. Že na těch devítek moc nebylo těch HPčkových. Šípy. Lepší. 11 kusů. To neodoláme. Devítky tracerový. Mám většinou na prodej.
to právě řekl. Co to buší? Otevíráš ty dveře? Zavírám, zavírám. On když, je, on když do nich bouchá, tak je otevře bez zvuku. Ty velký vrata. Ano. To je takový volhek, víš? Když nechceš být slyšet při otevírání těch dveří, tak použij zombíka. Stačí vlastně být za ním, být potichu. A jakoby dát kvéčko při tom, když držíš plechovku. Trefit se do těch dveří plechovkou a on ti je otevře. V tichosti. Pečku je to strašně ultimátně MVP. Tak já mám spodek před Vito hotovej a ty co? Ty ještě probíráš. Jo, už mám hřešek taky. Já jenom teď dávám dohromady náboje. To stakujíš. A teď ty straně boomer. Kurva. Jo, vezme dřív druhou stranu. A nebo vezmu nejdřív ty vrata z druhé strany. Ne, vlastně to je druhý východ. Vejzej. Musím napít. Ach jo. Už se slyšíš taky. Wow, přede mnou se přímo spavnul zombík. Přímo přede mnou. Really? Je na této straně boomer. Bože. To dole nevylutím. To je vchod. Jasně. Přemýšlím, jestli to uzavře nebo u mě to pípání. A u mě. Já ho mám jakoby blízko. Když on tam boomer na obou stranách. Já bych řekl, že to je spíš u mě. Těžko říct. To spíš u mě, ten boomer. Teď už jo. Takže teď už já neslyším sebe. Jako ty nevíš, jestli je dolů nebo nahoře. Jo, je to. To je trošku složitější, no. Tak mám, tady nepůjdu, takže půjdu pod tebou, jo? Tak on bude asi někde důvat. Nahoře není, no. Nahoře jsem neviděl, bude asi tam někde u tebe měl být. Takže bylo u tebe. Jo. Možná jsem ti tam spustil nahoře zombíky. Asi to, jo, co? To zjistím. RPKčku jsem našel. Když paradejný. SVSS. Kar 98.
P5. A kolik tam toho nacházíš? No to bylo 4 skříně, v každý skříně něco bylo. Aha. To jsou vlastně jako dvě armorky, že jo, nahoře. Jedna tam a dvě na druhé straně. Jedna na jedné straně, druhá na druhé straně. Tak jednu už mám pošlou. Tak já projdu tu druhou, pak může vypadnout. 22.06 je. Jako noc? Ne, ve hře. To je reálně. Jo, aha, to vlastně můžeš jen do 23. No, tak abych mohl díl, ale jako podívat, ráno se tam do práce, tak... Chci se vyspat. Já si myslím, že 3-hodinový streamy jsou jako dobrý. Není to tak dlouhý a dá se na to. No ty krása. Tak to seru. Co pak? Poušel jsem vylokvikovat ten. Yes. Jo. No, že z těho ani se dneska nebude konat, jo? Takže chceš dojít na bejsku, jo? Se nám to podaří. Našel jsem Skara. Žilíčko růžový. Jo, tak si dojdi na ten záchod, ty vat. Rozhodně člověk tady lutí, měl potřeba vcát. Jako nedá se svítit, ale musím tady nechat ty. Toolboxy. Svalík. Tam ho strčit. Aha. Něco můžu dát do bot a do trenek. Co dáme do bot? Kamička 30. Tak, já jsem totálně plný. A tam ještě něco vyzenky? Nic. Ne. Dva plný kingy. Tak můžeš za mnou.
Tak budu potřebovat tobě krytí. Já mám v ruce batoh, takže... Jako když přijde do tvojího, tam jdeš? Kudy? Už tady, tady. A je to jednodušší a je tam být krytí. Co to říkáš? Takže to bude při otevření dveří, no. Pro to mnou vedeš. Aha, to je taková zkratka, jo. No, to je taková strana. To je mnohem rychlejší, než tam tudy, kudy jsem chodil já. Ano. To říkám, že vždycky to bunkru ztratím, ty. Já mám rád ten bunkr. Na ty. Na tý D3. Já jsem řekl čekat. Jo, čekat, já jsem si řekl otevírat. Kotíka dopr. Nahoru. Nahoru? Jo. Už nahoru. Jdeme na C1, do vejsku, ne? Já myslím, že jdeme k traderovi. Kde jsi k traderovi? To prodat. Takže chceš jít na bejsku. Nebo chceš to prodat nebo ne? Máš toho hodně na prodej. UMP 45 dvakrát, AS valíka, VSS, mám tady nějaký helmy, vesty, skara, RPKčko. Tak dám. UMP 5. Nebo jestli to chceš jako schovat, mě to jedno to. Já jsem právě myslel, že jdeme do bunkru, abychom to právě prodali, víš. Tam chtěli do bunkru, pak domů, zbalit se a odjet a jít se zabit do týna. Ale to nestíhá mi to sobě. No ještě. No ale... Kam chceš jet, ty? To musíme myslet. Určitě nemůžeme být na Bčku. To určitě ne. No, ani na Dčku. No v jeskyni stavět nemůžeme, co? To je zakázaný, že jo? Je, já to nevím, jestli je to zakázaný. Nejhorší je, že v zóně, v které my jsme, tak tady máš hodně rychle dosahu dynamit a tady to, takže jak máš zjistit, kde naše bejska je, tak je odepsané. Ta bejska. Auto všechno nám odepíšou. Budeme na nule. To já pokaždý, když dobijím na staminu, tak se jdu podívat, jestli náhodou ne. Nespustila nějaká z mých pastí. No, oni jako útočej na někoho. Teďkon, nebo spíš teďkon. Dneska. Na co koukáš, na killfeed? Na killfeed, jo, pokaždý. Po každý, když dobijem staminu.
to spíš každých 20 minut. Když zrovna nejsem teda v bunku, to se soustředím na bunk. No, to bude jako pěkně dlouhý, takhle naložený s mojí postavičkou. Doběhnu Traderovi. No, to je ten bunker dělaný tak, že ty tam vlastně můžeš jít i bez lockpicku. Jsem na outpostu. Bez lockpicku. Neboli. No. Můžeš tam jít bez lockpicku, protože tam všechno najdeš. I ty i šroubováky, i bobopiny tam najdeš. Pancár. Vždycky. No, ale ten bunker jako absolutně jako nemám zkontrolovaný. Nebo pošli. Říkám, že tam vždycky ztratím, takže. Je bohatý na munici, je bohatý na zbraně a je poblíž, je poblíž obchodníka, takže... Já jsem miloval bunkr na B3, než to udělali nový bunkr. Tak jsem v zóně. Jo no. Ten byl bomba. Jsem ho miloval. To je ten samej. Nebo takhle, když byl starý, tak byl ten samý jako ten byl. To je podobný. Zase jsem čekáš za honby. A tady je vlastně jediný obchodník, u kterého je problém přistat letadlem. Když si to nemůžeš načasovat, tak většinou spadneš. Jo, to je fakt, no tady... To je trošku těžší. $3,200 za ten růžový gras. 3,200. Uf. Ten assault backpack taky prodám, ten je za 3 kg. To je brokovnicový náboje, za 1000 je ten supresor na ten. No, za 600 je ta HSDčka, snad to mám ten. Za kolik? Za 5600. Takže jdem prodávat. Ten ASL a VSS mám prodat? Ten, co je nejmíň poškozený, nechají. To byste pomohli. Ten, co má nejvíc procent. Se tak musel podívat. Tak, 45 nábe, klasický krabičky chceš, nebo je mám prodat? A klasický nechat, prodávat jenom tracery. Jo, jasný. Mimochodem, tady máš prachy. Já mám. Já mám 41 tisíc. Jo, tak to. Ještě, potom nákupu minuli. Už mi to nejde. Tak to takhle přesunu. Takže tohle to prodáme. Já půjdu prodat ještě ten BC ulok. Tohle to prodáme, generál Gudovi a pak si od tebe vezmu to BSS nebo balíka, záleží co z toho bude. Vlastně uhlí tady mám. Nějaký léky. Za dvě krabičky léku, 700, to je dobrý. BC ulok má kolik? 90%, tak tam bude zarobil taky cenu. Hmm.
1600. Takže další 2000 pak tebe mám. Guns come unloaded. Tak to BSS má 79, to má víc. OK. Jdeme na tobou. Že ho chceš, jo? Jo. Vyhoďme ho, když tak. Takže já jdu podat to RPKčko, Kar 98, Scar, MP5. Mám 19 500. Guns come unloaded, that thing registered. Kidding. Nobody cares. Jo, ty jsi říkal, že ty trasírkový prodat, ty 45, že ty nepoužíváš, jo? A ty červený prodat, vždycky. Takže, koupil jsem si zlatou kartu a koupil jsem si 9 goldů. Kidding, nobody cares. Takže toho nebudu diktovat. Takže mám... Je, tady mám ještě Night Vision. Taky můžu prodat. Úplně zapomněl. Tak jo, tak mám u sebe 20 000 a tady mám 8 000 v hotovosti, co jsi mi dal, takže 28 500, no. Já mám 27 000 a 9 goldů, takže si běž uložit a kup si goldy. No jasný. Co jsi mi chtěl říct? No jo, že tady mám pro tebe ty 45, počkat, to kladu na hlavu. Dávám ty APčkový do toho. Vydrž, sprička, vydrž! 40 nábojů, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vyhůl! Tak. Tady. A tohoto jsem ještě našel. Našel jsi? No, to bylo v tom bunkru. Tak, další zásobník naládujem. A to už jsou klasice. Tak, já pomalinku jdu. Tak se tam naláduju. Stay safe. Jsme dal 8 000, tak já koupím za to 8 goldů. A budu mít tam ještě 20 000. A 8 goldů. No a já mám 1, 2, 3, 4, 5 zásobníků plus ještě ve zbraně, takže mám 6 zásobníků. Do ty MP5-ky. To počkej, banka je tady vlastně. To já to běžím. Welcome to the most secure place on the island. Tak, deposit 8050. Aha.
Jo, moje UMPčko má 77%, jo. Ten si nevšiml. Já ho hodně používám. Tak to si měl říct, protože já jsem měl dvě a já jsem je prodal. Pohodě. Doma mám sady na opravu a myslím si, že bych tam měl ještě jedno UMPčko. Tak. Nebo mi má náhradní díly. 8. Tak 7 goldů a mám 20 399 na účtě. 7 goldů stačí. Už jsme si rovnější. Co, já se nějak poslal, nemám to, že teď to kupuji. O, hodí se to do budoucna. A goldy ti nikdo nesebere. Já vím, že ne. Tak, Viking mám u sebe ten druhý. Já mám přes 30 nábojů APčko. Já se dvakrát napiju, lehnu do postele tady. Nemocnější, nebo půjdeme na bejsku, stíháme to, kolik je. 27, za půl hodiny to stíhneme. Jo, to stíháme. Tak já běžím napřed. Jasně. Protože moje stamina je taková Dobrý opatrný. Pozdě se zóny. A jinak konec zóny nevyběhnu. Volá mi Tyson. Plníme staminu. Bobby? Posílal jsem mu pozvánku, jo? Na tvůj Discord. Jo. Tysonovi. Tysonovi, budem se prát. Možná bude nějaký čekačce, než mu povolíš přístup. On říká, že tepe zapíná počítač, takže. Jo, je to čekačce. Dám mu roli. Tak. Skamíka. Má roli skamíka. Teď by se mu měl všechno zobrazit. Mám doplněno. Nazdar. Nazdar. Uva. Musím trošku zkumit. Jo, promiň. Ne, dobrý, pojď, tak to na 100% je, že jo, tak nevíš. Konečně už tě slyším, Fabio, už o tobě mluvil Milan několikrát. Jo. Jo, my spolu s Milanem hrajeme na tom PvEčku nová éra, že jo, nebo PvE, PvP, ale spíš bych to definoval jako PvEčko díky tomu, kolik je tam hráčů, že jo. Jo, mi to Milan včera říkal. Ale kdyby si chtěl někde odpočinek, přidej se. Jo, tak asi nemám problém. Takový relax, hrajeme většinou večer. Milane, musím se pochlubit. Včera jsem, že já teď se učím obchodovat s kryptoměnami, jak jsem včera dělal první technickou analýzu. A vyšla mi krásně, že jsem, že vlastně jakoby vklad, co tam byl, jak se 3,5 násobil. To je hezký, to je.
Hele, vyšla mě... Hele, vyšla mě úplně dokonale. Fakt jako ty vole, používám tam... asi 4 indikátory, ty vole. Nebo jakoby takhle, používám... Dva indikátory. A dvě trendové čáry. A mám vole... Bylo to fakt přesný. Přesný jako svině. Jako ta technická analýza, já se to učím, našel jsem fakt jako upodivu na YouTubeku, ale našel jsem tam nějakýho maníka, který dřív měli placený kurzy. Hele, krásně všechno vysvětlený, tyhle dá se podle toho úplně superově obchodovat. A jako já už jsem přišel, vole, poprvé o $180, jako. Pozím, jak jsi stalo, to se mi stalo zrovna minulý měsíc, no. Já jsem furt neměl čas na technickou analýzu, že jo, abych prostě to zkusil aspoň, abych viděl trend toho trhu. A má ráda toho furt vole něco pičovala. Takže jsem se nedostal ani na kompánu a ty vole najednou koukám, vole, $50 v minusu, vole, $150 v minusu, pičo. No, už to bylo, vole. Pojďte se zvlášť, kdo to je hráč, tady běží zombik za tebou. Za mnou? Ale Fabi, my jsme se bavili včera s Milanem, jestli by ti to nevadilo, že bych se přidal k vám na ten německý server. Bych se aspoň trošku zkoušel PvPčko. Já obecně jsem proti to. Velitel je tady Milan, ne jo? A jak hrajete spolu dlouho, že jo, tak jako... Nechce, jestli třeba kvůli tomu byl na straně nebo něco, už co? Ne, jako vůbec to... Ale čím víc lidí, tím větší sranda, jo, takže... Je to pak i lepší content jako na YouTube, takže. Takže vůbec nejsem jako proti. Super. A ty streamuješ, jo, nebo co? Teď jdu momentálně živě, no, ještě nějakých 30 minut a pak to vypínám a jdu spát. Jak toho stáváš? Do práce stávám ráno. Ty vole, chuj. Co děláš? Skladníka. Ale jako v pohodě, víš co, jako z 12 hodin jako makám 5 hodin. No jasně, já bych tak, ty vole. Takže jako ne, že bych se předřel, ale víš co, stáváš prostě půl pátý ráno, jo, takže to říkám, vždycky streamuju do 11 do večera. Abych aspoň něco málo naspal. Taky jsem tuhle práci dělal, podobně. Jako pokuku po něčem jiným. Ne, že by ta práce byla špatná, to jako to je v pohodě, ale finančně jako to... A co umíš všechno? Všecko a nic. Jako je budou potýkat. Takže vysoká škola života, ty vole, no. Všechno, ale nikdo to nevocí. Klasika. Přesně tak. Ne, tak já jsem to jakoby hodně vystřídal, já jsem dělal jsem prodavače, dělal jsem řidiče, jo, dělal jsem kurýra, dělal jsem pro T-Mobile, jak se tomu říkat. Jsem nabízal ty produkty, ale ne přes telefon, od baráku k baráku jsem chodil, jo. Dealera jakoby, pro T-Mobile jsem dělal. Ale zůstaneme u toho T-Mobile, jo? Ne, bro, co jsi dělal za prodavače, kde? V obchodě. Jako Tesco, byla nebo nevím, řezářství. To mohlo být v pohodě. To jsem zjistil, že to není pro mě. Ale já to ještě beru, že ženský jsou blbý, jo. No já bych prosím vás potřeboval takovouhle to a to, že tam dobrý, fajn. Ale ještě tam takhle přijde několik klapů, jo. A já nejsem jako ten takový ten moc kontakt, jo, to. Já se... prodávám v datartu, vole, takže si dovedeš si představit taky, co si užívám. Je krásno, tak je dobrý. Hele, jako měl jsem tam včera důchodce, po kterých já jsem musel na 4 hodiny volejí do prdele. 4 hodiny na pauzu, protože prostě jsem to nedal psychicky. Já ti to věřím.
Jako, kde jsem se jako našel, tak jako buď řidič, jako, jakožto kurýr, což to by mě jako, to mě bavilo, a nebo jako by v tom skladu, jo, prostě příjem, výdej, jo, jako, jako hele, to je bomba. To... Když mluvíš o tom kurýrovi, já tady mám souseda, který jezdí pro Volt, Volt rozváží žrádlo, je to tak? Jo, jo, Volt, Fudora. No a on jezdí pro Volta. Hele, a říkal, že jim teďka změnili podmínky a nemůže si to vynachválit. Ty vole, koupil si asi za $2000 elektrický kolo. Ještě si to upgradeil, dal tam druhou baterku, ten má dojezd, ty vole, nějakých 160-170 kilometrů. A rozváží na kole, ty vole, a říká jako, že výdělky jsou slušný a že teďko nemu pravili pravidla, že se snad příští den nebo přes příští den můžou rovnou vyzvednout už prachy, že jo. Hmm. To je super. Že jako ty elektrokola, ty vole, to je na tady to úplně pecka, no. To nejvíc vydělávají na skutru a na elektrokole, no. Jo, už jsem tady viděl u nás taky pár maníků celý na skutru a... No. Ten si trochu utekl, Fabi, měl jsem v datartu no. Klient. No, měl jsem v datartu klienta, ty vole, který tam přišel s jednokolkou. Jo, to jsem tady taky viděl. Já bych na to nevlez, ty. Ale říkal, že je to úplně v pohodě. Káhle, jako na jednu stranu ti tam trošku pomáhá gyroskop, na druhou stranu ty vole, je to jenom o té rovnováze, jakmile si tomu přivykneš, tak prostě na tom lítáš, je to prostě tvoje součást. Ale říkal, ale jako, že nejvíc na tom měl nějakých 60 kiláků, ty vole, že jsem malým posral. No, ty už bych se posral, kdyby se to jenom rozjelo, ty vole, na to 60 kilometrů, ty to už je, to je jako dobrá sebevražda už. Si to malinko upgradenu, že jo? Moji jsou se teda ty kola taky super, taky se furt upgradeuje, taky furt hledá vyšší rychlost, takže mu to taky lítá okolo 60 kola. Já věřím spíš tomu, co má 4 kola. Já tam seš. Už tě vidíš tam? Jo, už tě vidím. Já jsem teď nevěděl, okay. Jestli běžím dobře nebo ne. Tě. Ten německý server, já musím ho najít ještě. Skum, shot, dohromady. Má zatrát u toho servera GER. V závorkách. O, je tady nějaký 40 hráčů ze 60. Jo, takže je tam teďko narváno. Čaukem. Ale na to, že tady je tolik hráčů, tak jsme jako někoho nepotkali, no. Takže jako dobrý. Super. OK, hele, nahazuju Steam akorát, mě to trošku trvá. Dneska nejsem ve formě. A co tvůj internet je ve formě? Hele, můj internet se tváří docela živě, no. To uvidíme, no. Než ti začnou ty trhat ten hlas, že jo? Ale tak teďko mě slyšíš fajn, ne? Jasně. Největší paradox je, že tě má na mobilu, ty vole. A když budeš na kompu, tak to bude jiný. No, jsem... taky se toho bojím, vole, takže to skončí tak, že budu zase hrát, vole, budu mít jedno sluchátko na uchu, ty vole, a budu mít zapnutý mobil, aby se mě slyšeli vůbec. Já jsem si říkal, že to je divný zvuk. A já jsem si říkal, nebo takhle, já spíš se bojím, že mě už jdou sluchátka do hajzlu. To pro mě znamená další 2 měsíce hledání nových sluchátek. Byla ti teď možná doporučit sluchátka. Já doporučil Dave, no. Ale nejsou bezdrátový, jsou drátový. Jo, jo, jsou drátový, aha. Já myslím, že máš bezdrátový. Já mám dvě. Já mám dvě bezdrátový a teď... Já chci drátovky jedině. No. Tak vydrž, přepnu se. Jako drátovky nejsou špatný, jo, to... Tak kde seš tam, ne? Už nedobíháš. Už mě slyšíte? No, jo. Slyším. Jdu a v pohodě, čistě. Musím být na Discordu toho serveru, když tam chci hrát. Nemusíš. Já se ptám, protože některý servery to mají jako podmínku, že musíš být na Discordu. Fakt. Hele, já nevím potom, jestli tam musíš být, ale díky tomu, že se tam jakoby... Já si tak pak vidíš ten kill feed.
Kdo tě zabil, koho jsi zabil? Jestli někoho zabila tvoje mina nebo ne? Jo. OK, tak už jsem se tam přidal, dal jsem si roli a nahazuju skam. Hele, Fabi, ty hraješ skam normálně klasicky nebo přes Directa 12? Klasika. Tu Direct 12 jsem to párkrát zkoušel, jako nevěděl jsem tam jako jaký rozdíl. No mně přišlo, že i textury jsou lepší v té 12. A nesekalo se mě to ku podivu, proto se ptám. Ale já mám docela jakoby slabou grafiku, takže... Nechci to... Co máš za grafiku? GTX 1660, super. Já mám 1650 Titana, takže... Jo, dobře. Tady jsme na tom stejně. Obdobně, no, tak já mám notebook, že jo, takže... Jo, ty máš notebook. A jako ten Titan jako byl slušnej, no, 1650, ale jako chtěl bych nějaký update toho notebooku docela. No. Mám teďkon tam u nás vyhlídlej notebook, ale ten je ty vole za 28, pro mě se slevou za 27, no. Jako na notebooky jako zaměstnanci máme úplně piču a ne slevu, ty jo. Jako litr dolů, to není žádná sleva, ty jo, to je. Ne. Hele, jako máme tam věci, a to si nedělám prdele, já jsem si kupoval domů herní router, jo. Kupoval jsem si od Xiaomi AX9 tisícovku, to je ten největší hovado od Xiaomi. A hele, u nás na tom nebyla ani koruna slevy pro zaměstnance, vole, asi 5500, sehnal jsem to v Meronetu rozbalený jenom, nebo zánovní, teď si nejsem jistý, vole, a sehnal jsem to za 4300. Tady. Ale jako má to slušnou přenosovku, jako 9 gigabitů za sekundu, why not? Nebyl by lepší od Asusu. Hele, já jsem koukal, ale Asus ty vole nic nenabízí slušnýho, kámo, za tuhle cenu. Za tuhle cenu nenabídne ti nic Asus, vole, nenabídne ti nic ani MSIčko. A od Teplinku jsou to docela slušný jebky. No, Teplink to vůbec jako to... Jako, hele, k nám na český trh se dostane hovno, úplný hovno. My tady nemáme ani pořádně Wi-Fi 6E routery. Když se podíváš ty vole na americký weby, tam jich máš 3 prdele. Tady v Čechách ty vole, máš 4, 5, možná 6, vole, Wi-Fi 6 routerů. 6E routerů, takhle, přesně, s 6 GHz pásmem. Tady máš hovno, protože tady to prostě ty nákupčí z těch firm nenakupujou. Že o tom není zájem, vole, tak to prostě nekoupíme, vole, to sem nepošleme, vole. Já jsem totiž mluvil s Maníkem, protože k nám chodí servisáci z TP-Linku, jakoby, nebo přímo, jakoby... No, něco jako produktový manažery. Tak jsem s nima mluvil, tyhle, nebo obchodáci, můžeme říct. A Fred se mě na to kouká, říká, hele, my tady máme jedinou nákupku na Wi-Fi 6E router, ty vole. A ten dodáváme jenom do Alzy. Nebo něčeho takového. Říkám ty píče, ty vole. Takže jako mají tu něco a když jsem viděl přenosovku, že mě nabízel 5 gigabitů za sekundu, říkám, hele víš co, nechci toho, vole, to nechci. A ještě mi to nabízel asi o 2000 dráž. Takže abych měl slušný herní router, jak jsem prostě musel jít aspoň do Xiaomi, no. To se nedalo svítit. Prostě fakt jako u nás ty Asusy, ty vole, aby to za něco stálo, tak máš vole, do toho vrazíš osmičku. To je bod jedna a bod dvě, stejně to ještě nic moc neumí. To stejně to ještě za moc nestojí, vole. Tam potom jsou lepší ty topový modely jejich, ale to zase už se bavíme, vole, o 15 tisící, že jo. No, abych ti řekl pravdu, tak teď nevím, který to byl. Jo, protože já co jsem zkoumal ty routery, ty vole, tak my tady máme sice ano, Wi-Fi 6-kový routery od Asusu na trhu, nebo snad i nějaký to Ečko, ale ty vole, ty máš třeba 3-4 roky starý model prostě. No já použil od Asusu, ale tak víš co, já Wi-Fi jako nějak neřeším. Jo. Já to řeším, protože víš co, my streamujeme obraz z telefonu na telku a tak dále, jo, takže jsem potřeboval větší přenos, abych mohl hrát na telefonu a zároveň mláda si mohla vole pouštět na televizi, já jsem měl klid. Víš, ten klid stejně nemám. Do píči, ty vole, já jsem se zase automaticky, hej kámo, mě normálně mrdne, já jsem se automaticky zase vole přihlásil do toho. To si dělá prdel, vole, teď mě, skvělý.
jsem se automaticky přihlásil k nám na server. Byla ne. Mhm. Já mám o to Asusu to RT něco. A teď nevím přesně co, ale... Já jsem původně chtěl, než to pak zdražili jako kráva, tak jsem chtěl od MSIčka, MSI Radix AXE 6600. Ten jako vypadal slušně, ale oni ho pak brutálně zvedli a ty vole, to si ti už ani nevyplatí jakom koupit. Ten už je teď reálně snad asi za 8000 ten router. Takže jak jsi to říkal, scumshot? Scumshot. A jak má ti to někde server, tak by to měl být ten na, úplně nahoře a měl by být na začátku v závorkách German. Jo, German, 4x loot, no mech, PvP, PvE, weekend raid. Jo, 44 hráčů ze 60. Jo. Tak já se tam k vám připoju. Tady když koukám na Alzu, tak Asus GT AX 6000, no Wi-Fi 6. Až 6000 MB za sekundu za 5700. Kolikže? 5700. Ty pičo, tak to zlevnilo jako kráva. No, já nejsem kupoval, počkej, AXEčko jo, je to MSIčko. GT AX 6000, no Asus. Jo, Asus. Asus. No, zlevnilo. No jako jo, ale jako původní cena byla nějaký 6,5, pak to spadlo nějaký 4,5 a teď to zase vyšplhovalo na 5,7. A to je Wi-Fi 6e nebo Wi-Fi 6? Wi-Fi 6. Wi-Fi 6. Tak to je docela drahý ty vole za 6ku. Jo počkej, to je rozbaleno. Dobře. No. Ale vidíš tu cenu vole a to máš 6ku, stejně jako já. A přenosovku o 3 GB ty menší. Jo počkej, má to je sice rozbalený, ale tady vedle je na objednávku a to je bez 10 korun za 6 tisíc. 6Ečko tady nevidím někde, jenom Wi-Fi 6. Tady pak je Wi-Fi 7, no ale to už je za 20 tisíc. Jasný, to už jsme pak v jiných kategorii. A jak říkám, no, jako já Wi-Fi nějak moc neřeším, jedu klasický kompa, takže já to tam mám píchnutý a Wi-Fi no vlastně, aby holka měla notebook a my ostatní tablety a telefony, že jo. No jasně. No já to mám rozdělený a bych si mohl teda aktivovat tridbandku, což znamená, že bych si udělal jednu univerzální síť. Ale... jak si... Nechci se mi do toho. Tak máme MK 18, máme do toho hodně munice, teď jsem koupil i zásobníky. A to se nejde dát, to je škoda. Nahoru ne, no, musíš tady dolů. Jak je ta bedna? Na tom se kde byla bedna, tam by si směl moc dát. Dobrý, já to musím. Ale co si mám dát, spíš medical nebo kamufláž? No, to spíš otázka na Milana, no. To je hraša, tady spíš medical. To je jako docela dlo, to je hraša tam servo, takže. Tak, už máme MK 18, plně nabito. Wow, bože. Z toho celý je hřejmej. Víš co, já si dělám svou klasickou postavu. 1, 3, 3, 5. Pokud chceš klacky a dřevo, klacky budou v dřevěných bednách. Nahoře, jo? Ne, nahoře ne, ta dřevěná bedna nahoře ne. U auta je jedna dřevěná bedna, v autě se koukni. A ještě u toho balíku, jak je tady ta
než vlastně jdeš do garáže, tak tady máš balík a před ním máš bednu dřevěnou. Tak tam je taky dřevo. Tam možná taky možná bude nějaký. Dvě MK 18. Ty vole, hoš. Jedna bedna, tam nic. Počkej, ne, to se ti jenom načetla ta bedna. Ale kde jste, prosím tě? V jakém sektoru? My jsme sektor C1. C1, do píči. To je zimní, ne? Mhm. No. Ne, to jsou prkna, tady nejsou blují placky. Prosím tě, jak odevřu padák rychle? F-ko. Tady jsou klacky u mě. Dlouhý? Jo, dlouhý. No, zásobu jde, no. Ty vole, já padám na D0, vole. Tady. Vole, on se nechce odevřít buzerant. Na D0, to je dobrý. Máš připnutou anglickou klávesnici? Normálně F-kem, nepotřebuje anglickou klávesnici. Nepotřebuje, jo. Já vím, že to občas jako blbne. Ale kam já jdu? Ale mě to vyhodilo na D0. Nahoře úplně. No, tak vlastně půjdeš na D1. Nevím, nalutíš se po cestě. A musíš na C1, jak je to písmenko C1. C1 písmenko, tak nad tím máme bejsku. Jo. Super. Já mu to pošlu. Jo, tomu pošleš ten. Takže rychle si vycraftit, vole, to, rychle si vycraftit luk. To je jedno. Tak, super crafting, dělej ten pozorek, ty buzerante. Na Discord se ti poslal mapu. Kde jsme? Díky. Tak, fumy. Jo, OK, dobrý vědět, protože podle jeho popisu bych to typoval takový kilometr dál. Aha, bezva. Jo, kámo, no. Díky. Tvoje popisy nejsou nejlepší, vole. Díky. A ber to osobně. Ale je to tak. Neber to osobně. Ale říkám, ale je to tak. To máme prvního navigátora. Tak. No jo. Dobrý, tak já ukončím streamek. Ale je super, že už dostáváš konečně aspoň mikinu a kulicha, ty vole, když spadneš zimním. Jo. Pozor, je tady zapnutá únava, jo. Jak únava? Exhaustion. Zapnutá. Exhaustion. Když se unavuješ po čase. Bojíš jsem se tlehnout do posta, tak. No tak to jsem v píči. Ale v pohodě, stačí před vypnutím hry prostě si lehnout. To postala a pak vypnout hru. Ono se ti to obnoví do příštího hraní. Tak super. Nebo najít trávu a pěstovat trávu. Ty vole, jsem v lese, kde je hovno a ne křoví, ty vole. No to mě posedne holý záda. Ty kokos. No, pro dnešek to ukončíme. A pak zase až pondělí úterý. Ježíš, pardon, ty vole, jsem vlastně... Já, oni mě slyší na Twitchi. Nebo na čem streamuješ, kurva.